Vážení přátelé, a další bude diskusní příspěvek pana Františka Lomoze, člena kosmologické sekce a člena výboru kosmologické sekce, na téma Malá úvaha o velkém třesku. Děkuji za uvedení. Milá dámo, vážení pánové, na dnes jsem si připravil malou úvahu o velkém třesku. Samozřejmě, že musím něčím začít, tak... Aha, už jsem správný tlačítko našel. Takže tady na podnět jistého Thorstena Brinkmanna, fyzika z univerzity v Oslu, který je mimochodem jeden z autorů toho článku, na který je tady odkaz, který byl publikován v listopadu, ale roku 2020, ne teda minulého listopadu, tak mě zaujalo, pokud vytvoříte model, měl by obsahovat mechanismus, jak vyrobit temnou hmotu, jak vysvětlit jednu věc, kterou o temné hmotě víme, konkrétně kolik jí přesně je, nebo jak je zastoupená ve vesmíru. A samozřejmě u Země zaujal i ten úvod, který je v té první větě. Existují miliony modelů k vysvětlení temné hmoty. Takže já přidávám ještě jeden k tomu. Co víme, co nevíme? Já budu v tom úvodu trochu stručnější, budou to jenom čistý nápisy, které trochu vysvětlím. Dlouho jsme věděli, nebo víme, že na co se díváme, tak je tvořeno baryonovou hmotou, to znamená, jsou to vlastně atomy, molekuly a i naše těla a jaksi hmotnosti nebo hmoty planet, sluncí a mezihvězdního plynu, mezihvězdního prachu a všeho toho materiálu, která ve vesmíru existuje. Samozřejmě tato hmota je tvořena nějakým základem a to má v té baryonové hmotě, což jsou atomová jádra složená z protonu a neutronu, pak z elektronových obalů, které potom dohromady tvoří atomy a ve větších strukturách molekuly a dokonce molekuly složité, které vedou až ke zrodu života. A všechno to je propojené nějakou interakcí, která je zastoupená fotony, to znamená kvanty elektromagnetické interakce. Takže na to, co se díváme, je vlastně takový neustálý boj mezi gravitací a elektromagnetickou interakcí. Gravitace se snaží to všechno soustředit, dnes už říkáme, do černé díry a tam to zmizí. Zatímco ta elektromagnetická interakce vlastně drží rozměry těch planet díky tomu, že tam vznikají i díky teda těm silným interakcím reakce, které vyrábějí energii a ta tepelná energie vlastně drží rozměr té hvězdy. To znamená, je to vlastně v podstatě součinnost elektromagnetické interakce s tou silnou interakcí, která vlastně bojuje proti té gravitaci, aby ty tělesa měly nějaký rozumní rozměry. Když to všechno spočítáme, jednotlivý baryony, které vlastně nesou největší hmotu z toho, co pozorujeme, protože elektrony i další nějaké lehčí částice jsou pouze zanedbatelné hmotnosti a samotné baryony, reprezentované teda protonem a neutronem, mají tu podstatnou část hmoty v sobě soustředěnou. A přepočítáme to, tak přibližně dostaneme, kdybychom to rozdělili celý vesmír vlastně na metry kubický a do každého kubického metru vložili přibližně 6 baryonů, možná to je plus minus něco, je to jenom pro obraz toho, aby jsme si udělali, že to je vlastně nicota. Představte si kubický metr a v tom 6 atomů vodíku, v takhle nějakým takovýmhle přiblížení. Takže to je de facto prázdný prostor, ale přesto my máme možnost vidět hvězdy, galaxie, kupy galaxií a celý vlastně vesmír, který pravděpodobně někdy vznikl. No, můžu tam doplnit ještě ten počet 10 na 10 fotonů, což je počet fotonů, který vlastně jaksi
je spojený s reliktním zářením, nebo toho záření pozadí, jak dnes říkáme. A tam, kdybychom si dali práci, tak v tom spojitým spektru toho záření bychom napočítali těch 10 na 10 fotonů v poměru k jednomu baryonu. Což je docela záhadné číslo, ale když si uvážíme, že to je svícení nebo produkuje černé těleso, zahřáté na nějakou teplotu, tak jestli si vzpomínám na školní léta, tak taková představa o černém tělese bylo, že to je dutina v nějakým pevným tělese, to těleso je zahřáto třeba na 1000 stupňů a v té dutině je potom rovnovážná teplota těch 3000 stupňů a má to tu charakter zahření toho černého tělesa. A tam bychom napočítali de facto tyhle ty fotony. No. Je tady potom skupina takových záhadných částic, i když už dneska víme, myslím, že minulá přednáška nás seznámila, jaká hmotnost neutrín asi bude, tak to jsou částice, které potřebujeme na vysvětlení určitých rozpadů v tom mikrosvětě. A pravděpodobně jich je od toho okamžiku, teda nechtěl jsem už říkat teďkon velký třesk, ale od toho okamžiku velkého třesku je jich taky hodně, početně srovnatelný s těma fotonama, ale v tom bude trochu asi zádrhel, protože my nemůžeme dokázat ten počet. Je to jenom čistě teoretická úvaha, že v době velkého třesku vznikalo tolik fotonů i tolik neutrin prakticky ve stejné množství. Ale v dnešní době vlastně ty neutrina jsou zase rozptýlený ve vesmíru a jsou vlastně i teplotou přibližně na stejné úrovni jako to reliktní záření. No a pak je tady skutečná záhada, nevysvětlená podstata temné hmoty. Víme, že musí existovat, protože má nějaké gravitační účinky, které tamhle Michal kroutí hlavou, ale já mu dokážu na konci, že to asi bude, že je potřeba. Takže ta podstata temné hmoty vlastně zaměstnává spoustu teda astronomů, fyziků a všech těch příbuzných vědních oborů. No a ještě větší záhada je potom nevysvětlená podstata temné energie. Zase bude tady asi vrtění hlavou. Takže představa o velkém třesku podepřená hypotézami. Jakými? Hypotéza, že je počátek velkého třesku kladen do té časové vzdálenosti 13,7 miliard roku. To proto, že víme dnes, že se vesmír nějakým způsobem rozpíná, je to charakterizovaný tou Hubbleovou konstantou. A když tohle to interpretujeme do minulosti, tak dojdeme k tomuhle tomu číslu. A s tím číslem souvisí i ta teplota reliktního záření, která v té době měla, vlastně, když se to reliktní záření uvolnilo z toho vzniklého plazmatu, když vlastně začaly existovat neutrální atomy a to světlo se vlastně uvolnilo, tak uplynula vlastně, nebo se prodloužila vlnová délka toho záření a poměru, který je charakteristický tím rudým posuvem Z přibližně 1000, a to odpovídá potom, že ta původní teplota byla přibližně 3000 stupňů a dneska je přibližně 3 stupně, tisíckrát menší, ale je to 2,73. No, k tomu té představě o velkém třesku vlastně neoddělitelně patří představa o inflaci, která vlastně byla tou jaksi hned na začátku toho velkého třesku, protože se předpokládá, že z nějakého singularity, z nějakého záhadného objektu singularity byl vlastně pomocí inflačního procesu nastartován ten velký třesk a vznikaly ty, nebo se uvolňovaly, nebo rodily ty částice z toho váku a konečný produkt je to, co dneska vidíme. Ten proces je samozřejmě hodně složitý, ale abych nezdržoval, tak se podíváme hned dál. Vidíme, že nakonec jsme svědky toho, že kolem nás je jenom malý počet druhů konečných produktů. Mám tím na mysli, že to jsou jenom částice, vlastně baryony, leptony,
Nemluvím o těch částicích, které tvoří tyhle ty částice, kvarky a tak dále, jenom to, co vidíme. A jsou to fotony, de facto ty neutrína teda někde budou taky, a to je všechno. To znamená, je to taky záhada, proč jenom tolik částic, když na začátku bylo k dispozici tak obrovská energie, která vlastně teď už vyplňuje svou hmotou celý vesmír a je zodpovědná za to všechno, co vidíme. Takže to je docela taková záhadná, pro mě záhadná teda věc. A malý počet druhů konečných interakcí. Víme, že je ta základní interakce gravitační a o ní vlastně dneska je tohle ta řeč. Pak je to elektromagnetická interakce. To jsou příbuzné interakce v tom smyslu, že mají daleko nekonečný dosah de facto. To znamená, nejsou vázaný jenom na nějaký malý prostor a to spočívá v tom, že jejich kvanta polí, když už se skočíme do kvantové mechaniky nebo do této oblasti, tak mají klidovou hmotnost nulovou. Proto můžou mít teda ten daleký dosah nekonečný. Takže gravitační interakce, potom elektromagnetická interakce a pak jsou takový dost záhadný interakce, no záhadný. Samozřejmě podepřený všemi možnými experimenty, takže tomu musíme věřit, že je interakce elektroslabá teda, která je zodpovědná za rozpad nějakých částic. A pak je interakce silná, která vlastně drží pohromadě konstituenty protonu a neutronu, to znamená kvarku. Takže je to docela napováženou, když tady byl takovej velký třesk, co všechno se tam muselo odehrát a nakonec zbylo jenom tohleto. A jaká je nabídka teorií vysvětlujících epizodu velkého třesku a jeho průběh? Hypotéza inflace z počáteční singularity. Já už jsem se vlastně o tom zmínil, ale tady to zdůrazním v tom smyslu, že ta počáteční nebo ta inflace předpokládá, že vesmír se zrodil z té singularity a předtím nebyl čas, nebyl prostor, nic a všechno zrodila ta singularita procesem inflace. Ta inflace se tam zavedla kvůli tomu, aby jsme dnes pozorovali de facto izotropní a homogenní vesmír s nějakýma teda poruchama, které se připisují nějakým akustickým oscilacím a podobným teda jevům na tom počátku toho vývoje vesmíru. Ale v každém případě je to dost takový podivný, že nebylo nic a najednou je celý vesmír. Obecná teorie relativity, to už je celkem propracovaná věda nebo jaksi teorie, která docela dobře popisuje i několik variant, nebo těch variant může být hodně, toho pozdějšího vývoje z toho velkého třesku. To znamená, inflace to rozfoukla a teď se postupně vesmír rozpíná nějakou rychlostí, říkáme tomu, nebo připisujeme tomu tu Hubbleovu konstantu. A to rozpínání je vlastně nepřetržitý. A záleží potom podle toho, jaký řešení těch rovnic obecné teorie relativity vezmeme, jestli to bude otevřený vesmír, nebo uzavřený vesmír, nebo plochý vesmír. Tak to je docela propracovaná teorie vývoje, pozdějšího vývoje vesmíru. Ovšem má tu jeden takový zádrhel, že tam musela být uměle zavedená nějaká kosmologická konstanta, která vlastně vystuhuje něco jiného, co leží mimo tu obecnou teorii relativity. Proč ne? Je to parametr, je to nějaký ten, tak když to nasadíme do rovnic a vychází nám to, tak je to přípustná úprava těch obecných rovnic. No a neobjasněná vlastnost vákua způsobující zrychlené rozpínání. To je ten moment, kdy se zjistilo na počátku tohoto tisíciletí nebo přelomu, že pozorování vzdálených supernov třídy 1A, vlastně, což jsou takové astronomické svíčky pro měření vzdáleností, prozrazují, že vlastně to rozpínání vesmíru od nějakého času, přibližně 5 miliard roku nazpět, se postupně to rozpínání zrychluje. Což je teda taky záhada a připisuje se to teda nějaký vlastnosti vakua, hustotě
energie vakua. A tam jsou ještě další takové souvislosti. Ale to není účelem toho dalšího povídání. No a kolem všeho tohohle, respektive v tom světě mikrosvěta, je vlastně, jsou vypracovány možná, že nejdokonalejší teorie a jaksi přístupy, aby jsme měli nějaký obraz o tom mikrosvětě založený na kvantových vlastnostech. A je to teda hlavně, tak s tím neumím, ale je to fyzika polí, fyzika interakčních polí, samotné částice, kvantové vlastnosti těchto objektů, které jsou vlastně zabudovány v té elektromagnetické interakci, v elektrodynamice, potom u té silné jaksi interakce pracuje chromodynamika. A všechno to vlastně můžeme shrnout do toho jednoduchého vlastně obrazu, že to je částicová povaha hmoty a energií. No a když už jsme u těch částic, obyčejně jak si je ukazován jiný snímek nebo jiný obrázek částic a hlavně rodin částic, ale pro tenhle ten dnešní účel mi vyhovuje spíš tohleto uspořádání, protože tady je jsou uspořádány částice podle spinu S rovno 0, S1 polovina, S1, S3 poloviny a S2. Tyhle ty částice, což je elektron, neutrino, tady by mělo být asi antineutrino, proton a neutron, tvoří ten vlastně svět, který do něho patříme teda. A součástí těch baryonů nebo tohle jsou baryony, ale když rozšíříme ty částice na mezony a tak dále, které jsou taky tvořeny kvarky, tak tomu říkáme hadrony potom, tak v jejich tělech jsou vlastně zabudovány, nebo jejich těla tvoří ty kvarky a ty interakce v tomhletom případě, asi jsem vybil baterku, v tomhletom případě vlastně jsou vázány v těch hadronech pomocí gluonu, což jsou kvanta těch silných interakcí. No a všechno to ještě dohromady zastřešuje takzvaná elektroslabá síla, protože víme, že ty neutrony a těžší částice se vlastně za nějaký čas, říkáme tomu poločas, rozpadají a za ten rozpad může takzvaná elektroslabá interakce, která je reprezentovaná intermediálními bozony nabitými V plus V minus i neutrálním bozónem Z0. A do té rodiny, která má ten spin S1, patří vlastně i foton elektromagnetické interakce. No a trochu, a tohle to všechno je tady zarámováno tělu fialovým rávečkem, protože to patří skutečně do toho světa, který pozorujeme, a když do něj začneme mlátit velkým urychlovačem, tak se tam prozradí, že tam je nějaký Higgsův bozon. V tom urychlovači zjistíme, že co je vlastně podstatou té slabé interakce, zrodějí se vlastně ty intermediální bozony. Oni tam jsou přítomní, protože způsobují ten rozpad, ale ty se jaksi neukazují na veřejnosti. Ty se ukážou, až když je jim pořádně teda zatopíme velkým urychlovačem. No a když rozšíříme celou tu rodinu, ta název rodina patří do trochu jiné oblasti, ale rodina jaksi těch částic, která aby byla kompletní, tak to musíme rozšířit i o gravitino a graviton. O gravitínu se hodně mluví, protože je součástí, respektive je hodně sledovaný v souvislosti s kolapsem černých děr, které se teď běžně vlastně ten kolaps jaksi produkuje na obloze, respektive už dávno, kdysi dávno došlo ke kolapsu černých děr, ale my dneska můžeme vlastně pozorovat, jaksi objevovat projev, to znamená to
gravitační vlnění, které k nám dorazí. To jsou ty známé teda gravitační interferometry, dva v Americe, jeden v Itálii a třetí, myslím, v té partě už je v provozu v Japonsku. Takže graviton. Trochu záhadný je gravitín. No, tady je to dosazeno z toho důvodu, že to nějak vyplňuje tu mezeru skoku toho spinu po jedné polovině. Takže gravitino, ale to nikdo neobjevil, nikdo ho nedetekoval a nikdo ho nějakým způsobem nespacifikoval, aby bylo docela dobře známý. No a proč jsem vůbec se odhodlal ten, jaksi tu úvahu, malou úvahu, velkém třesku, jaksi realizovat, aspoň v těch základních myšlenkách, na základě čtyř prací. Jedna tahle ta práce se týká právě té skupiny kolem toho LIGO a kolem toho příjmu gravitačních vln, která v této poslední práci z roku 2001 tady říká, že aktualizují hranici hmotnosti gravitonu při 90% věrohodnosti na hmotnost gravitonu menší nebo rovno než 1,7×10⁻³ elektronvoltu. To by nebylo divný, jako proč by neměla mít hmotnost, ale divný je, že to je vlastně jaksi gravitace je dosahem nekonečným, takže tam se interpretuje to, že elektromagnetická interakce má kvantum foton, takže a to je nemá klidovou hmotnost, tak tady by asi taky klidová hmotnost nemusela být. Ale vědci jsou opatrní, takže z opatrnosti předpokládají, že i ten graviton může mít klidovou hmotnost. A ten odhad je takhle. Z těch výsledků pozorování těch gravitačních vln v tom experimentu LIGO a dalších teda. No, druhá práce se týká předpokladu nebo nějaký práce, která říká, že temná hmota může být reprezentovaná temným baryonem. To znamená částicí, která má povahu baryonu, ale má teda ten efekt té temné hmoty, že se projevuje jenom gravitačně a my ho vlastně nějakým způsobem nemůžeme vystopovat. Takže tahle ta práce mě taky zaujala a to je vlastně jenom takový strojový googlovský překlad toho, co bylo předtím. Takže pokud si ho počátečním množstvím zacházíme jako s volným parametrem, odvodíme nové silné limity vlastností temného baryonu. Jo, tak začali na tom pracovat a uvidíme, co se z toho zrodí. No a dalším takový článek byl, který se týkal zase temné energie, to znamená nějakých částic temné energie, které přicházejí s tím, že temná energie v nějaké formě se neobjevila až teďkon a je zodpovědná za to rozpínání vesmíru, ale že byla už v té době toho velkého třesku a docházejí k tomu, že aby to bylo v souladu s tou Hubbleovou konstantou 74,2 kilometrů za sekundu na megaparsek, tak rudý posuv, kdy se rodila ta temná energie při tom velkém třesku, tak má být 3357. To je poměrně velký, přesný číslo a přitom je to doprovázený takovouhle velkou chybou. Ale o to nejde. Takže tady můžeme vidět, že to je asi třikrát větší červený rudý posuv než u toho reliktního záření, kde je to Z1000. No a čtvrtá práce se, to je zase ten překlad, to už jsem vlastně vysvětlil, a čtvrtá práce se týká dat, nově zpracovaných dat z Planckovy, z Planckových dat, teda, že jo, ty byly uzavřený nebo nashromážděný, ale jsou pořád k dispozici a stále nově a nově zpracovaný novějšíma metodama.
Takže tam se dochází k tomu, že zde v této práci zkoumáme důkaz pro uzavřený vesmír z těch dat Plancka, který přirozeně ukazuje pozitivní zakřivení. Ty data nejsou jenom z Plancka, ale dalších prací, možná je to ještě v tom dalším. No a ten výsledek je asi takovejhle, že když tohle je graf, kde je zaneseno vlastně nějaká kritická hustota v tom vesmíru, tak tenhle ten bod, který je vlastně menší než to nula, tady, nebo to k menší než nula, to znamená záporný, tak tady někde v této oblasti vychází, že ten vesmír by měl být uzavřený. No, takže to bylo nějak v rámcově o teoriích a o tom, co funguje ve vesmíru. A teď, protože chci potom použít v tom, jaksi v závěru, i hmotnosti elementárních částic nebo dalších částic, které bych do toho systému doplnil, tak se ještě na chvíli budu věnovat takovým základním vzorečkům z kvantové mechaniky nebo z toho mikrosvětla. My víme, že energie fotonu je kmitočet krát Planckova konstanta. A když to podělím C, tak můžu dostat vlastně efektivní hmotnost toho fotonu. Je to teda efektivní hmotnost, nemluvím o klidové hmotnosti fotonu, ale té energii fotonu je přiřazená nějaká srovnatelná hmotnost. Dále platí, že vlnová délka fotonu je C lomeno kmitočet. A když si zhotovím vzoreček na hmotnost, který platí v kvantovém světě, což je vyjádřeno vlastně H lomeno vlnová délka krát C, když jsem to F dosadím do tohletoho, tak dostanu samozřejmě tohle vyjádření. Takže ta hmotnost vlastně taková jakoby virtuální toho fotonu, je vlastně, z toho můžu vypočítat tu vlnovou délku a to se rovná H lomeno MF krát C, což teda silně připomíná Comptonovu vlnovou délku pro běžnou částici. Je to vlastně konstanta pro danou hmotnost. Jo? Není závislá na rychlosti té hmoty a tak dále. Schválně tady doplňuji číslo 1, protože bude důležitý ho nahradit něčím jiným. A to v případě, když budu mluvit o vlnové Broglieově vlnové délce částice, která se rovná H lomeno MV. V je rychlost, M je relativistická hmotnost, to znamená, tady už musím tu relativistickou hmotnost přepočítat z klidové hmotnosti dělením toho vzorečku, 1 minus V na druhou C na druhou pod odmocnítkou. No a když tenhle ten výraz upravím, tohle to přestěhuju sem, protože to je dvakrát jmenovateli, místo toho H M0V napíšu H0M0C, tak tady musím dát C a tady to V zůstane. Takže dostanu vlastně Comptonovu vlnovou délku a nějaký tadyhle koeficient, který závisí na rychlosti, ten relativistický koeficient. No a když řeknu, že tohleto se rovná 1, v tomhletom případě, tak mi tady zůstane, že ta de Broglieova vlnová délka se rovná Comptonově vlnové délce, protože je rovno H lomeno M0C, tohleto je rovno 1. A za jakýchho předpokladů je to rovný? Když tohle to dám tuhle rovnici, tak zjistím, že V se musí rovnat C lomeno odmocnina ze dvou. Takže tohle tu budu potřebovat, abych to mohl napasovat i na černou díru třeba. A to znázorňuje těle těch pár vět, protože potom z rovnice pro kruhovou rychlost kolem gravitačního centra o hmotnosti M je normálně V na druhou lomeno GMR. Z tohohle vzorečku se teda odvozuje i když tam dosadím C, tak to je vlastně a R z toho dám na druhou stranu, tak je to Schwarzschildův poloměr, že a tak dále. Ale když já za to V na druhou dosadím tohleto C lomeno odmocnina Z2, to je ta rychlost, co byla předtím tadyhle definovaná tímhletím, tak dostanu vlastně, místo toho bude tenhle ten vzoreček, když to dám na druhou, tak je to C na druhou lomeno dvěma,
dvě dám na druhou stranu a dostanu C na druhou 2 GM lomeno R, prohodím R z C na druhou a dostávám, že R se rovná 2 GM lomeno C na druhou, což je Schwarzschildův poloměr. Tenhle ten Schwarzschildův poloměr se odvozuje jak v obecné teorii relativity, tak teda v newtonovské mechanice nebo gravitaci. A tady je odvozený z kvantové mechaniky. V uvozovkách samozřejmě. Takže tohle to by může dávat možnost nějakým způsobem na nějaký úrovni možná spojit gravitaci s kvantovou mechanikou. To znamená, možná tady to trochu předcházím, že v dynamickém systému kolapsu hmotných objektů pod výsledným horizontem událostí toho, co vznikne vlastně, je zodpovědná za úbytek hmotnosti, hmotnost gravitonu, který tu hmotnost odnesou. Pro mě dosud nebylo jaksi spojitelné, že se hmota tý kolabující těch hvězd, které jsou běžně tvořené, my nevíme, co tam je v tom středu, ale dřív to byly bariony a všechno, co tam spadlo, že jo. Tak je zajímavý, že se najednou přemění na gravitační pole, na gravitony, což je asi nějak přitažený za hlavu. Ale to gravitační pole je tam buzený a musí mít tu vlastnost vyzařování gravitonu a předpokládám, že mají tu vlastnost s tou klidovou hmotností, že to není jenom teda nějaká frekvence gravitačního vlnění. A pokud ano, pak prahová klidová hmotnost gravitonu je různá pro různé hmotnosti černých děr, což je určeno Schwarzschildovým poloměrem daného objektu. Možná, že tam by chtělo asi doplnit takovou jednoduchou představu horizont událostí, to je to RS. A když já do tohohle toho vložím jednu vlnu vlastně gravitonu, tak z této frekvence, z toho rozměru, já vlastně můžu určit i hmotnost toho gravitonu. Jo, tak, jak jsem předtím uváděl, že může být vlastně nějaká ekvivalentní hmotnost takové částice. To znamená, tohle to ale není nějaká ne nová myšlenka, ale používá se to, když Hawking přišel s tím, že černé díry se můžou vypařovat, tak ty vlnové délky těch fotonů elektromagnetického záření, které unikají z té černé díry, mají vlastně rozměr té černé díry nebo obvodu té černé díry. Jo? Takže to souvisí přímo s tím Schwarzschildovým poloměrem. A proč by to nemohlo souviset i s tou vlnovou délkou toho gravitonu? Aha. A teď začíná ta malá úvaha. To znamená, tyhle ty myšlenky, které jsou vlastně běžně známé nebo už nějakým způsobem zpracované, samozřejmě do větších detailů. A možná jsem tady zapomněl říct autory těch myšlenek, ale každý si je domyslí, protože to je hodně známý téma. Tak od tohoto okamžiku k popisu postačí jenom jednoduchý předpoklad, že graviton, elementární částice gravitační interakce, má nenulovou klidovou hmotnost. Tady je vyloženě jaksi natvrdo požadovaná, aby ta nenulová hmotnost byla. A z dalšího výkladu teda asi poznáme, proč to tak vynucuju. Jinak řečeno, prostor fyzikálního vákua je tvořen gravitony s minimální klidovou hmotností. Když si představíme prázdný prostor, tak tam není pohyb, nic, není tam čas. Ale my víme, že velký třesk jak si vzniknul od velký třesk od nějakého okamžiku, což je taky přitažené za jaksi vlasy. Proč tedy předpokládat, že tady je prostor a čas od nekonečna do nekonečna? Ale čím je teda vybudovaný ten prostor? Takže ten prostor, později to nazvu pravé vakuum, je tvořen vlastně gravitony, které mají velmi mizivou klidovou hmotnost. To znamená, jejich vlnová délka je větší než náš pozorovatelný vesmír. A to je jednoduchý přepočet, tam ty elektronvolty takových hmotností, takových gravitonů jsou 10 na minus 100 třeba, nebo něco takového.
Jo, a můžu takhle pokračovat dál až do toho nekonečného prostoru. Takže já mám k dispozici vlastně nekonečný prostor, který je zaplněn těmi mrňavými gravitony. Je otázka, kdo je tam dál, že jo? Možná, že ten stvořitel si na začátku hrál a vytvořil nějaký částice a pak je nechal rozmnožovat a ty zaplnili vesmír. Ale to jenom pro úsměv. Takže to pravé váku je tvořeno prakticky takovýmhle malými potvůrkami. No a takový prostor je nekonečně rozlehlý a pro gravitony trvající nekonečně dlouho. Takže to je vlastně normální existence normálního prostoru, normálního vakua, který je definovaný těma částicema a musí tam existovat čas, protože ty objekty se tam pohybují a každý pohyb je změna v čase. A musí teda jaksi tvořit prostor, protože se v něčem pohybují a to je definovaný teda prostorem. Takže ta malá úha spočívá v tom, že mějme částici s nejmenší možnou klidovou hmotností bez náboje. Taková částice má definovaný gravitační poloměr RGGMC na druhou, jako každá jiná. Jakmile má klidovou hmotnost M, tak musí být definovaný gravitační poloměr. A samozřejmě, protože to je částice na té mikroskopické úrovni, tak musí mít i vlnové vlastnosti. A to znamená, že musí být taky definovaná Comptonovou vlnovou délkou, která byla předtím uvedena, lambda C, H lomeno MC. Tady ty hmotnosti jsou klidové hmotnosti. Jo? Já jsem tady vypustil to M0, aby to nějak trochu lépe vypadalo. Zajímavý na to je, že takové částice tvoří reálný fyzikální prostor s fundamentálními konstantami G, H, C, jako všechny ostatní částice. Co míním tím ostatními částicemi? Když já sem dosadím hmotnost černé díry, dostanu gravitační poloměr a sem hmotnost černé díry, dostanu Comptonovou vlnovou délku té černé díry. A tyhle ty veličiny mají tu vlastnost, že jejich geometrický průměr, to je odmocnina RG krát lambda C, je Planckův rozměr. To, když tam dosadím, tak se mi vykrátí vlastně hmotnosti a dostávám tenhle ten stav odmocnina GHC na třetí. To znamená, vlastně ten prostor je definovaný těma konstantama. A nemusím ani znát, ty konstanty byly z nějakých jiných důvodů vymyšlený nebo použitý. Že? Ale bylo k ním jaksi měřením dojito, že mají nějakou hodnotu, taky hodnotu rychlost světla. A když je takhle zkombinovali, tak dostanu LP. A je zajímavý, že to je vlastně ta kombinace těch dvou veličin. Neboť Planckova délka LP je tuhle velikost. Tak my si ten prostor můžeme představit tak, že je zaplněn gravitony, který mají vlastnost mrňavého gravitačního poloměru, ale obrovské vlnové délky, Comptonové, a jsou vlastně, jakoby definují tu Planckovou délku. Takže prostor je vlastně zastoupený na každým jaksi mrňavým úseku Planckové délky vždycky nějakou částicí. A v tomto případě, když se jedná o čisté vákuum a není tam nic, tak jsou to jenom teda ty gravitony. No a tady zase vdechneme do toho život, aby to mělo život, tak budíš touto částicí graviton se spinem 2. Malá úvaha pokračuje. Mějme nekonečný fyzikální prostor, tvořený gravitony s nejmenší možnou klidovou hmotností. To bylo vysvětleno. V takovém prostoru pravé vákuum plyne čas definovaný pohybem těchto hmotných částic. Postačuje první polovina věčnosti z tohoto času, aby vzniklo nahromadění gravitonu s celočíselným spinem na jednom místě, které se stává vakuem nepravým, jehož body dosáhnou kritické klidové hmotnosti gravitonu, jak jsem předtím řekl, ty můžou mít různou vlnovou délku a teda různou jakoby tu klidovou hmotnost. To znamená, tohle to mi umožňuje vlastně, nebo ten spin 2, vůbec polí, které mají spin 2 nebo 1, jako je celočíselný spin,
umožňují se hromadit na jednom místě. De facto by mohli vytvořit tu singularitu, kdybychom tlačil do jednoho modu. Ale asi k tomu nedojde, protože stačí jenom poměrně v rámci té fyziky částic poměrně jaksi malá hmotnost, aby už došlo k rozpadu toho vznikajícího nepravého vakua. Protože tohle je pravé vakuum a to gravitací, protože to jsou samý gravitóny, tak samozřejmě mají přirozenou gravitaci se zase někde srocovat, vytvořit dav a v tom davu vytvořit nějaký objekt, kde naroste ta klidová hmotnost toho systému, který vznikne. Tato kritická hmotnost uskuteční potom proces velkého třesku. No a jak ten proces vypadá? Malá úvaha. Rozpad nepravého vákua s kritickou klidovou hmotností vychází z této práce. Poznáte, že to je práce uložená na hvězdárně Sedlčan, tak asi tam autor bude známý. A vychází z toho tímto způsobem. Řekl jsem, že se ty gravitóny, které jsou původně malé, ale tak jak gravitačním padáním do toho nebojme se tomu říct, do toho budoucího vesmíru vlastně zahušťují, protože jsou schopní se na sebe naskládat. Je to něco podobného jako v laseru. Jsou fotony jedné vlnové délky, ale protože jsou koherentní a v jedné fázi, tak jsou naskládaný de facto na sebe. Že jo? Takže de facto to je obrovská energie v malém objemu nastřádaná u toho laserového svazku. A v tomhle případě je to obrovská energie nastřádaná z těch mnoha mrňavých gravitónů v tom centru toho gravitačního hroucení, který je zárodek toho potom budoucího vesmíru. No a z této práce vychází, že když se řeší nějaká rovnice, tak se tam dochází. Posledně jsem tady neprošel s tím letím, ale použil jsem to. Dochází se k tomu, že poměr hmotnosti částic má stejnou historii, nebo respektive jaksi stejné hodnoty jako poměr objemu jistých mnohostěnů ve čtyřrozměrném prostoru. A to nebudu dál teda rozvádět, ale tahle vlastnost je, a to mi umožnilo vlastně s tím, že já znám hmotnost elektronu, stanovit všechny ostatní hmotnosti částice v těch poměrech. A k tomu vedou právě ty řešení rovnice. A ta kvantická rovnice pro vakuum dává tyhle ty dvě hmotnosti. A tohle to vychází vlastně, tohle číslo k poměru hmotnosti elektronu, to znamená těch 0,511 megaelektronvoltů, je nějaký poměr objemů těch mnohostěnů a zrovna i tohleto jako druhý řešení. To znamená, ta kondenzace těch gravitónů, když pokračuje tak daleko, tak dosáhne vlastně tyhle ty kritické hmotnosti. Že jsou tam vlastně dvě částice, které mají jedna větší a jedna menší hmotnost. Ale proč? Na to jsem si přinesl tady ten kouzelnickou pomůcku. Dneska měl přijít i můj vnuk s tím, a to je jeho hračka, ale už si s tím dávno nehraje, přemýšlí spíš o černých dírách. Takže tohle to je, dá se říct, ta malá kulička. A ve skutečnosti v tom matematickém modelu to je objem toho menšího mnohostěnu v tom čtyřrozměrném prostoru. A tehle ten objem, nebo ten mnohostěn čtyřrozměrný, myslím, že to je 120 stěný, má duální jaksi mnohostěn, kde se počet stran a vrcholů promění, tak naroste do toho velkého objemu. A což je tahle ta větší kulička. Tak to je vlastně takovej zviditelný model tohletoho případu, kdy je dosaženo té kritické hmotnosti. Samozřejmě je to kritická hmotnost a jako u takových zařízení, které narůstají a bobtnají, tak dojdou do toho stádia, kdy to musí se zničit, musí se to jaksi rozpadnout. A to je potom případ toho velkého třesku. Takže se vytváří obrovská
vesmírná černá díra, kde jsou nahloučení ty původní gravitony, jejich klidová hmotnost roste, tak jak se sčítají, až dokážou jaksi zrodit tuhle tu duální dvojici těch částic. A v tomhle tom případě tomu říkám dolní částice nepravého vákua a horní částice nepravého vákua. A oni postupně narůstají, že jo? A teď je ta kritický moment, tak najednou se rozletí. Z nějakého důvodu nestability se rozletí. A to, jak si to rozfouknutí má potom malá úvaha pokračuje, rozpad horního duálního gravitonu, to je ten větší případ. Ten má těch 53,6 gigaelektronvoltů, se rozpadne na 38 giga a 1,28. Já jsem říkal, že jiný ty kvartické rovnice vedou k jiným jaksi hmotnostem částic nebo poměru hmotností částic, ale v tomto případě jsou to částice, které mají vůči elektronu tyhle ty poměry, když si to převedete teda na poměr vůči tomu 0,511 megaelektronvoltů. A vzniknou tyhle ty dvě částice, protože vychází z nějaké jedné rovnice pro tenhle ten případ, kdy se rozpadne ta horní koule té částice. Já tady používám modely pro ty částice kuličky, to je mockrát zatracovaný, protože částice jako takové jsou vlnové povahy a to nelze vytvářet, vypodobnit koulí, ale já mám dojem, že mají z poloviny pravdu, protože když řeknu, že ty částice mají svůj gravitační poloměr a ten je definovaný poloměrem, tak proč ji nezobrazit vlastně kuličkou? Takže já dostanu dvě částice, ale protože ta částice má nějakou hmotnost a tyhle ty částice, ty jsou vychází, musí vyhovovat ty rovnice, mají menší hmotnost, tak vidíte, že ten součet těch hmotností je menší. Je tady vlastně nějaký hmotnostní rozdíl. A při tom rozpadu vlastně ten hmotnostní schodek se musí jaksi přeměnit na kinetickou energii těch odlétajících částic. Ale protože to je dvoučásticový rozpad, tak vlastně hybnost jdou proti sobě, hybnosti jsou vlastně opačný, že jo? Musí být rovný nule, teda vektorově. Takže tahle ta částice odnáší stejnou hybnost jako tehle ten, ale protože tahle má větší hmotnost, tahle menší, tak ta se pohybuje větší rychlostí a tahle menší rychlostí. A protože tady ta větší rychlost definuje, když si použijeme to V jako střední rychlost té částice pohybu, tak podle toho vzorečku, jestli se nepletu, tak jedna polovina mv na druhou, což je kinetická energie, lze vyjádřit teplotou, kde nějaká tři poloviny krát Boltzmannova konstanta krát teplota. Tak téhle té rychlosti já můžu přiřadit teplotu. Protože jsme v prostoru velkého třesku, kde se všechno rozletí, tak my můžeme na to koukat jako na částice, které se pohybují tou rychlostí, střední rychlostí a mají podle toho vzorečku tuhle tu teplotu. To znamená, tahle ta částice má teplotu 3,7 x 10 na 18 Kelvinu a tahle ta 2,19 x 10 na 13. No a protože se rozpadá ta polovina toho, těch nahloučených gravitonů, který mají spin 2, tak aby se vyhovělo i spinu, tak ty částice vzniklé musí mít spin 1. Dohromady dají dvojku. Ten vývoj pokračuje dál. Tam na začátku byla ta žlutá kulička, ohmotně 8,93. A ta se rozpadá na dvě částice, zase má spin 2. To je ten řečeno dolní, tady je ještě dolní částice vakua, budiš, necháme to tak. Tak se rozpadá na dvě částice, jednu se spinem jedna polovina a druhá tři poloviny, což je dohromady zase dvě. A tahle ta částice zase podle jiné rovnice, která je vztažená vlastně na tenhle rozpad, vychází hmotnost těch výsledných částic takhle. A jedna z nich je hmotnost neutronu. Ta druhá je hmotnost nějak 5,8. Nápadný na tom je, že to je hmotnost, která je přibližně 6x větší než hmotnost protonu. Tak proč tomu nepřiřadit, že to je hmotnost částice
temné hmoty, která je zastoupena 6x víc v tom složení vesmíru. Takže tady máme částici temné hmoty, která má 3 poloviny spin, a jak jsem uváděl na začátku, 3 poloviny spin je přiřazeno gravitinu, tak proč pro tenhle ten účel to nenazvat gravitinem? To znamená, částice temné hmoty má tuhle tu hmotnost, zase při tom rozpadu nabývá tuhle tu rychlost, tomu odpovídá teplota 2,6 10 na 12 Kelvina, rychlost neutronu je taková a zase tahle ta teplota. A to jsou teploty, které skutečně předpokládají i teorie velkého třesku v té pozdější fázi inflace, kdy se dochází k teplotě 10 na 12 Kelvina a rodí se podle té normální teorie, nebo teorií přijímaných, vlastně se rodí další částice a vznikají další částice. Ale tady je to taková zkratka, tady se rodí přímo částice temné hmoty a přímo neutron. Rozpad neutronu je velmi dobře známý, že jo? Rozpadá se na proton a elektron a antineutrino. Tady zase všechny ty částice mají 1/2, to znamená, když tady tyhle ty částice dám dohromady, tak mají de facto nulu, tam začtu ty spiny a ten původní 1/2 patří vlastně tomu protonu. Takhle neutrino a elektron mají 1/2, ty vznikají jakoby v té elektroslabé interakci a neutron se přetváří na proton. Protože neutron je zase těžší, tak tady vzniká hmotnostní schodek, proton je lehčí a samozřejmě elektron je ještě lehčí a zase tady vznikají přenos vlastně, nebo hybnost těch částic, ale tady je to složitější, protože to je trojčásticový rozpad, takže každá ta částice vždycky při každém rozpadu odnáší jinou část toho rozpadu, nebo energie toho rozpadu. Takže tady malá úvaha pokračuje v tom, že máme získané nějaké teploty při 10 na 12, což je v nějaké shodě se současnými teoriemi, které vlastně při těch teplotách jsou takové podmínky, aby vznikaly ty baryony a tyhle ty ostatní částice. Ale jsou tady navíc ještě potom trochu větší teploty, ty jsou přisouzené těm částicím té temné energie. No a když je ten velký třesk dokonán, tak vlastně dostaneme plyn, kde je zmatek vlastně částic, horních částic temné energie, dolních částic temné energie, temné hmoty, protonů, tady neutrony nejsou zapojeny, ale jsou samozřejmě taky součástí, a elektrony a neutrína. No a v tomhletom zmatku vlastně můžeme dojít jaksi k přepočtu, když uvážíme, že jo, tak tady je to trochu uspořádání, že teplota temné hmoty je těch 10 na 12, obsaný ty údaje z těch předchozí tabulky. A výsledek je asi tohleto, že současná teplota temné hmoty, když existuje, že jo, to znamená, předpokládáme, že teda existuje a tady je to vidět, že byla odvozená, jaký vlastnosti musí mít, takže musí existovat. Tak tahle ta teplota té temné hmoty, lze jí odhadnout, jaká je současná, respektive stanovit. Protože temná hmota je hlavně převážně zodpovědná za rotační křivky galaxií, to znamená v těch vnějších partiích galaxií se pohybuje ta temná hmota stejnou rychlostí jako oběžná hmota hvězd. A jenom tady namátkou jsem uvedl 150 km za hodinu ta rychlost, což je běžná rychlost oběhu Slunce kolem středu galaxie v té vzdálenosti přibližně 25 000 světelných let. Od středu je asi 220 km za vteřinu, takže v těch vzdálenějších partiích je ta oběžná rychlost menší. No a když zase z té hmotnosti té
DM, té temné hmoty, částice temné hmoty, použiju pro tenhle ten vzoreček výpočet střední rychlost 150 km za hodinu, tak dostanu, že současná teplota odpovídá 8,45 x 10 na 6 Kelvina milionů, to znamená 8,45 milionů Kelvina. No a když porovnám tuhle tu teplotu s tou teplotou, která byla při tom velkém třesku, při vzniku těch částic, tak mi to dává rudý posuv, červený posuv Z 314 tisíc. To znamená 314 tisíc proti tisíce, 314 krát víc než relitní záření, rudý posuv relitního záření. Ale to odpovídá tojí situaci, kdy se vlastně rodily částice, že jo? Ty hloubky toho velkého třesku nebo těch prvních milisekund nebo sekund. No a podobně, když tohle to znám, protože v tom samém okamžiku se rodily i všechny ostatní částice a tam ty teploty jsou stanovené, tak když použiju tenhle ten rudý posuv i pro ty částice UDE a DEE, tak dostanu, že současná teplota je v tomto případě 1,2 x 10 na 13 Kelvina, tady 69 milionů Kelvina. To nahrává té situaci, že vlastně tyhle ty částice temné energie se stále touhle obrovskou rychlostí nebo velkou rychlostí pohybují, protože mají tuhle tu teplotu a nejsou vlastně, netvořejí nějaký zahuštěný celky. Tvořejí to pozadí vákua jakoby, ale soustředění do těch jednotlivých částic. A co bylo před velkým třeskem? Nekonečně velký prostor tvořený body pravého vákua. To jsem řekl, jak jsou definovaný těma mrňavýma gravitonama. Muselo něco existovat, aby existoval prostor. A proč to nespojit s něčím takovým? Protože ta gravitace, říkáme, že prostupuje vším. Všechno na gravitaci, nebo gravitace působí na všechno. No tak to je univerzální síla, která má tuhle tu minulost, že tady byla a je až do dneška. Ale má tu vlastnost, že když se nahromadí víc těch jaksi částic, tak vytvoří nějakou černou díru. Dnes tomu říkáme černé díry. Velikost bodu je Planckova rozměru, to je, souvisí s tím, že to je vlastnost gravitační a vlastnost kvantové mechaniky nebo kvantového světa. A vždycky u každé takové částice je Planckův rozměr. Částicová vlastnost těchto bodů v podobě gravitonu s minimalizovanou hmotností, která určuje Comtonovu délku a zároveň minimalizovaný gravitační poloměr. Jo, to je v té daleké minulosti na počátku věčnosti. V takovémto prostoru mající podobu plynu gravitonu je určena minimalizovaná teplota systému, tepelný pohyb částic plynu a tak dále, protože ty gravitony vlastně mají obrovsky malý účinný průřez, vlastně rovný vlastně ploše gravitačního poloměru. A když mám malou energii, tak to je obrovský malý. Takže v té minulosti, kdy existovaly jenom ty gravitony, tak se vlastně navzájem nepotkávali, neovlivňovali. Ale tím, jak vlastně nějakým příkazem dostali příkaz, aby se hroutili do té budoucí černé díry, tak vytvořili vlastně počátek nebo zárodek toho velkého třesku. Odpovědi na palčí otázky. Co je pravé vákuum? Pravé vákuum, to je vlastně, už jsem od začátku o tom mluvil, prostor vytvářený částicemi s velmi, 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 velmi malou klidovou hmotností, alias gravitony, v prostoru nekonečně rozlehlý, v čase nekonečně trvající. Co je nepravé vákuum? Nepravé vákuum je koherentní nahromadění gravitonů na kritickou klidovou hmotnost těchto částic, která je nestabilní, oblast centra černé díry tvořené koherentními gravitony, oblast černé díry konečných rozměrů. A to můžeme říct, že to je černá díra vesmírného rozměru. Našeho vesmíru, ten náš vesmír je vnořen do toho nekonečného vesmíru. A co je velký třesk? Velký třesk je stimulovaný rozpad nepravého vákua na částice temné energie, temné hmoty, neutrony. V neutronech je už zakletá povaha hadronu, že jo, nebo baryonu, ty se rozpadají na protony a některé neutrony zůstávají nebo se obnovují, protože proton můžu taky změnit na neutron zpátky.
což se děje i vlastně ve hvězdách, anebo v neutronových hvězdách jsou samé neutrony, že jo. Takže část hmotnosti nepravého vákua se mění na pohybovou energii produkovaných částic, což je inflační fáze velkého třesku. Tam se všechno pohybuje obrovskou rychlostí a prchá od sebe a gravitace nemá čas, aby to držela na úzdě. Jaký je vývoj vesmírné černé díry? První inflační fáze vývoje po vyčerpání přebytku pohybové energie vyprodukovaných částic se expanze zpomaluje. V určitém okamžiku je povrch prostoru času, objem prostoru tak veliký, že vstupující gravitony z okolí vesmíru, my musíme říct, že ta vesmírná černá díra je vnořená do nekonečného vesmíru a tam pořád trvají ty mrňavé gravitony a ty mají možnost spadat do tohleté černé díry. Což je vlastně případ běžných černých děr, když na ně spadá reliktní záření, který má převahu nad tím vyzařováním Hawkingova záření, takže neustále černá díra nabývá na větší rozměru, protože je doplňovaná energií těch reliktních fotonů. Z okolí vesmíru zvětšují celkovou hmotnost a tím i povrch prostoru času. A to je vlastně ten moment, kdy ten objem ve vesmíru je tak velký, že ten přebytek těch okolních gravitonů nás urychluje v tom rozfukování, zvětšování. Takže je to přirozený vlastně úděl gravitonu, aby buď něco ničili, nebo něco tvořili. No a v daleké budoucnosti vlastně ten náš vesmír splyne s nekonečným vesmírem, protože bude vlastně nekonečně růst. Narážím na to, že oni v tom pozorování, ta jedna práce říká, že náš vesmír je uzavřený, to znamená, že se nacházíme v momentě, kdy ještě všechno je ponořený pod... Co jsem s tím udělal? Ponořený pod ten horizont událostí. A jaký je osud ostatních forem hmoty a energie, tak to opravdu nevím. No a tady se vlastně můžeme jaksi vrátit k té základní tabulce elementárních částic, protože účinný průřez řádově 10 na minus 28, což je jednotka pro ty měřítka atomová, metrech čtverečních, jo, aby jsme si rozuměli, to nejsou metry, tak je vlastně účinný průřez je jaksi spojován s procesy v mikrosvětě. To znamená, v řádově téhle velikosti jsou jaksi určeny srážkové parametry těch částic, které my vnímáme jako leptony a jako bariony, jako mezony a jiné částice. A nebo ty intermediální bozony. To je jenom rámcově, samozřejmě každá ta částice má jinou úroveň toho, ale přibližně na téhle úrovni je tahle ta velikost, protože to je jednotka toho atomárního světa, toho účinného průřezu, právě proto, aby jsme tady neříkali o metrech, jo, to by tam bylo úplně něco jiného, tak se veme tenhle ten takový průřez platný pro tenhle ten svět. No a když na tohle to přepočítáme účinný přínos, jaksi průřez toho gravitonu, který má nějakou klidovou hmotnost, tak dostaneme tuhle tu hodnotu. Respektive všechny ty gravitony, ať jsou ty giga nebo i menší, tak mají nějaký účinný průřez takovýhle z toho důvodu, že ten gravitační poloměr těch částic určuje vlastně ten účinný průřez. Tam jiná interakce není a ty dvě částice se ovlivní, až když se teda do sebe trefějí. Samozřejmě, když letí kolem té částice v trojnásobku Schwarzschildova poloměru, tak se to taky ovlivní, jo? Nebo změní směr. Ale nedojde tam k transformaci nebo přeměně těch částic, jenom to změní směr. Ale nic takového nemůžeme pozorovat, protože takový pokusy neexistují. Takže díky tomu vlastně se nedá tohleto ověřit přímo. Jo? Takže to chvíli ještě vydrží, tahle ta teorie. No a děkuji za pozornost. Já prosím, pan inženýr Dvořák. Děkuji za krásnou přednášku. A dvě věci. Tady na této stránce, kdyby se zlaskavě podíval, ona se jmenuje Malá úvaha, ale těch stránek je tam moc.
tak tam je ta první věta, že mějme nekonečný fyzikální prostor tvořený gravitony tak, s nejmenší možnou klidovou hmotností. Tak, kolik je číslo podle tebe té nejmenší možné hmotnosti gravitonu? Já si myslím, že je to to číslo, co máš tady. Ne, tohle to myslím číslo je převzatý právě z týhletý, odpovídá těm 10 na minus 23 elektronvoltů. No, jo? A tomu odpovídá hmotnost v kilogramech 10 na minus 57. Je to ono? Tak. Jsem to pochopil. Dobře, děkuji. No. A ještě jednu věc. Tady na té poslední obrazovce, tam byly ty účinné průřezy, jo? Tak. A já jsem se chtěl zeptat, to 10 na minus 105, to mě není jasné, jak jsi to vypočítal. Jo, ten text, jo, jako, je na to nějaký vzoreček? No je. Je. Já spočítám Schwarzschildův poloměr a vypočítám dvě pi r na druhou je plocha kruhu. Jo, a to je ten terčík, který reprezentuje účinný průřez. Čili to je ten graviton? To je vlastně geometrický účinný průřez. Samozřejmě u těch normálních interakcí jsou účinný průřezy větší než geometrický průřez těch částic, protože jsou tam ty interakce. Jo. Tam jsou pole kolem těch částic a ty tvoří nebo podmiňují větší účinný průřez. No, já se ptám, protože jsem tu tvou přednášku měl k dispozici už před týdnem, tak jsem to bádal a prostě jsem, už jsem ti to říkal, mně vyšlo prostě, že ten, když si to vezme, předpokládajme, že gravitina a gravitony existují, tak potom z těch čísel, která jsou z těch posledních podkladů, mně vyšlo, že by jako ta velikost toho gravitonu mohla být 10 na minus 31. Jsem si udělal takový odhad. A když jsem to číslo 10 na minus 31 viděl, tak jsem si řekl, to se asi schází s Planckovou délkou. A potom ty tvoje body, o kterých jsi tam mluvil, to ve smyčkové kvantové gravitaci jsou uzly. Jo, takže mně se jeví, jo, a v tom mě to inspirovalo, že prostě ty tvoje úvahy se schází s tou smyčkovou kvantovou gravitací a podle mě ta smyčková kvantová je nejhlubší ano. Vhled do mikrosvěta. Připouštím, že i jiné teorie můžou být správný. Ano, ale já neznám žádnou hypotézu, která řeší samotný prostor. A to je kladné, to velice oceňuji, že ty ses o to vlastně pokusil. Nebojím se nekonečného prostoru. Tak. A ještě je tam jedna věc, jestliže platí, že graviton má hmotnost, tak jako potom to znamená, že jako si vykládá s Higgsovým polem. Jo, to je další souvislost. Jo, foton si s Higgsovým polem nevykládá, tak má hmotnost nulovou. A všechny ostatní částice mají hmotnost nenulovou. No takhle, graviton, ten si dovede popovídat se všema částicemi. I s Higgsem. Jo, protože gravitační interakce je univerzální. Jo? Takže tam bych neviděl v tom zádrhel, ale abych ten graviton se srazil s nějakou tou částicí, jo? Respektive ten graviton, když prochází částicí, která má větší účinný průřez pro jiný interakce, tak projde. Jo, tou částicí. To se vůbec s ním nepotká, protože se musí potkat s gravitačním poloměrem té částice. A to je taky mrňavý, jo? Takže ten účinný průřez těch částic vzájemný je nepatrný. Vylučuje vlastně přímý nějaký takovýhle pozorování takovýhle efektů. Děkuji. Profesor Křížek. Jo, já bych se chtěl jenom zeptat, jsi tam uváděl teplotu temné hmoty přes 8 milionů kelvinů a ono se říká cold dark matter, že jo, studená, jinak ti to uteče jako ze všech, tak při takovýhle teplotě by to ze všech galaxií uteklo. Jo? Neuteče, to odpovídá té oběžné rychlosti. To právě 8 milionů to je víc než teplota, já nevím, ve sluneční koroně a tak. Dobře, tak no, když 150 km spočítám, tak možná dostanu jinou rychlost a bude to vycházet. Tam jde jenom o ten výpočet. Cold dark matter, to správnej, víš, tak, to víš. Ale když už jsme u tohohle, tak se narazil na správnou věc. My teď pozorujeme takový zvláštní úkazy, a to začíná i už u slunce, že existuje kolem slunce korona, která má miliony stupňů.
existují oblaka rentgenového záření, které nasvědčují tomu, že mezi hvězdama, mezi galaxiemi jsou obrovské teploty, vlastně, které nutí zářit ty atomy v rentgenovém světle. Že? A kde získávají tuhle tu energii? Z čistě náhodných srážek těle těch částic temné energie a temné hmoty, protože oni mají přebytek rychlosti, respektive přebytek energie, a můžeme si to přirovnat s tomu, jakoby když putuju na plachetnici nebo na tom prkně s plachtou, taky jsem kdysi na to jezdil, tak můžu jet rychleji než rychlost větru, že jo? Protože tam záleží na tom vektoru. To znamená, tady vlastně tyhle ty částice zjistávají postupnými srážkama vlastně větší a větší rychlost a proto nabývají tuhle tu rychlosti odpovídající té teplotě milionů stupňů. Protože v pozadí jsou ty částice temné hmoty a temné energie, které mají tuhle tu vysokou teplotu. Ano. Díl oběh. Mě zaujalo jenom to vlastně, že tady bylo odůvodněna ta nulová klidová hmotnost gravitonu, tím, že vlastně odnáší nějakou hmotnost rotujících objektů, jo? Například neutronových hvězd nebo černých děr, ale to není vůbec potřeba, to není protože když přisoudíme tím vlnám, které například gravitační vlnám nějakou energii, tak musí odnášet hmotnost, aby byla zachována zákon zachování energie. Jo. Takže tu hmotnost musí odnést, takže tam není nutné, ne, aby... Ne, to je vysvětlováno geometrií, zakřivenou geometrií prostoru. Jo? Že ten má to střídavý, jakoby, nebo frekvence toho zakřivení a to obsahuje nějakou energii. Ano. Ale to zakřivení je reprezentována těma jednotlivýma gravitonama, který vlastně ve stejné fázi kmitají tím prostorem a vytvářejí tu geometrii zakřivení. Právě jako změnou v čase, pod tím se dostává ta frekvence, že nějaká. Ale tam už potom není potřeba jako klidová hmotnost. No. Jako, to je jenom jedna věc. A potom mě zaujalo tady vlastně si říkal, že vlastně ty gravitony by měly mít různou klidovou hmotnost. Ale jako částice, které mají různou klidovou hmotnost, vlastně známe jenom tři. To je elektron, taon a... Jo, a to je rodina vlastně těch leptonů. No. A tak jestli by vlastně ty gravitony taky byly v nějakých rodinách? No, takhle odstupňovaný. Jako. No. Protože jinak... Jsou odstupňovaný od ten nepatrný díleček toho jednoho minimálního gravitonu. A všechny ty ostatní už mají potom dvojnásobnej, trojnásobnej hmotnost a tak dále, až do těch 35 nebo ještě 53 giga. Oni to, že jsou to různé částice, ten elektron, myon a tauon, tak to je vlastně dan jenom tou jejich hmotností, jinak jsou to naprosto stejný, že jo? Víte, jaká je podstata, nebo víš, jaká je podstata hmotnosti těch částic? To je to podstata. Podstata je v tom, že nějakým způsobem, jak se dneska už věří všeobecně, že nějak interagují s Higgsovým bozonem. Jo. Ale jo, což... No a jaká je podstata hmotnosti Higgsova bozonu? Interaguje sám se sebou. No. Ten se má. Já mám na podstatu hmotnosti jiný názor, a sice to je vidět třeba u protonu. Proč má hmotnost, že jo, když vevnitř jsou tři kvarky, které mají vlastně klidové hmotnosti nebo efektivní hmotnosti 10 megaelektronvoltů a proton má giga, že jo. Takže tři tadyhle konstituenty, které mají v podstatě menší hmotnost, než je vlastní hmotnost protonu. Protože tam je vlastně silové pole gluonu a pohyb těch částic vytváří efekt té hmotnosti celého protonu. A jak zjišťujeme efekt toho protonu? Gravitační silou, že jo? Nebo setrvačnou silou. Jo? Takže to odhaluje, ale podstata toho je vlastně v tom, že něco je tvořeno zevnitř, jakoby. Tím polem gluonovým a těma hmotnosti částicema. A já mám na to názor jiný, že hmotnost i elementárních částic, možná, že tady jsem předváděl tenhle ten model, tak ta dualita existuje i mezi jinýma částicema. Jo? A sice ten menší rozměr
je elektron a ten větší duální rozměr je proton. Takže není to jakoby leptony a bariony existovaly nezávisle na těch ostatních. Jo. Ale dualita nebo poměru těch hmotností je způsobena tou dualitou tadyhle. Takže já mám názor na, na tu hmotnost asi v tom, že, a to se můžeme vrátit do strunové teorie, že jo. Tam vlastně kmitání nějaký v tom prostoru těch polí a tohleto vnáší do toho energii a každá energie je vlastně závislá nebo prozrazená gravitačním působením. A to je vlastně setrvačná hmotnost taky, protože to je, se říká ekvivalence gravitační hmotnost a setrvačná. Jo. Takže v případě těch elementárních částic jako elektron, a protože to má tuhle tu duální charakteristiku, tak jsou tam tytéž částice uvězněny i u toho elektronu. A můžeme říct, že vlastně elektron není elementární částice, ale je tvořená něčím. A ten vlastní, jaksi ta hmotnost, je tvořená tím, že když bychom do toho zamotali strunovou teorii, tak částice jsou tvořeny strunami a v nějakým n rozměrným, že nebo 11 rozměrným prostoru, tak se dá to přepočítat na to, že tam existuje tři síly vlastně přitažlivý a nějaký odpudivý, který spolupracují a dohromady vytvářejí kmitavý pohyb těch částic, který má nulovou energii. Zkrátka se vyruší vlastně ten kmitavý pohyb. Takže nejsem zastáncem strunové teorie, že vibrace strun je hmotnost elementárních částic, ale protože to je kvantová mechanika, která jaksi odvozuje vibrační stav, který je rovná jedna polovina plus n v závorce, že jo, krát nějaký odmocnina, síla, pružnost, ani nějaký další číslo. Takže když to n je nula, tak pořád je tam nějaký vibrační stav. Ale když mám tři vibrační stavy, které působí proti sobě, jak se vyrušejí a neexistuje vibrační stav, který je zodpovědný za hmotnost. Ale v té samé mechanice existují vibrační stavy toho vázaného systému a tam existují zase tři rotační stavy, které společně dohromady vytvoří potom tu hmotnost té částice. To jsme zabrusili mimo vesmír. Jenom k tomu, ta vibrace, ty nulový kmity, ty jsou třeba i ve váku, jo? Tam nejde o to, že by ty kmity tvořily hmotnost, jo? Tam je to prostě přítomnost nějaký energie. I při tým třeba nula, nejde dosáhnout ta nula kelvinu, že jo? Protože jsou tam právě ty vibrační stavy, ale to neznamená, že tam klidová hmotnost, jako jo, podle mě. Jo. Můžu? Tak víceméně bych chtěl říct, že to nebyla malá úvaha, ale velká úvaha. Bylo by vhodný teda, nebo krásný, kdybychom měli k dispozici tu prezentaci předem, aby jsme se vůbec v tom orientovali. Nicméně otázka pro mě, zásadní otázka gravitonu. Jo? Vy jste říkal v podstatě, že když máme pravé vákuum, tak to je naplněné gravitony, takže to je vlastně éter, jo? Ty gravitony se pohybují. Není, já musím představit. Já bych dokončil. Ty gravitony se pohybují nebo nepohybují, jo? A jestliže prostě teda já mám pochyby o tom gravitonu, protože když mluvíme teda o gravitačním vlnění, tak to gravitační vlnění, proč je z gravitonu složený? To je složený z toho, že někde působí dvě gravitace, které vzájemně interagují a vytvářejí vlnění. Jo? A jestliže teda máme ty gravitony, tak je máme i tady. A jak je tady pozoruju? Já je tady nepozoruju. Jo? To znamená, vůbec otázka těch gravitonů je pro mě zatím pochybná. No takhle, dá se říct, že vlastně mluvíme o dvou pojetích, to znamená pojetí geometrie, to je to vlnění v prostoru podle obecné teorie relativity, což je geometrie prostoru, zakřiveného prostoru, že jo. Ale v tomhletom případě mluvíme o kvantové mechanice pole, jo.
A tam takhle, když mám nabitou částici, že jo, statický pole kolem toho, tak já tam taky nevidím foton, který někam letí. Přičítá se to v formě virtuálních fotonů, které vytvářejí tu sílu, že jo. Ale mně to nejde nějak na rozum, jo. To znamená, to statické pole je tam vlastně jakoby ovlivnění toho vakua, že ta možnost těch fotonů tam je, že jo. Ale nejsou jakoby skuteční, jsou virtuální. A to samé je u toho gravitačního pole. Tam jsou skuteční gravitony, které vytváří to zakřivení. A jsou vlastně ve fázi, jo, toho šíření, protože prchají z toho kolabujícího objektu a vytváří to zakřivení. Když mám statický objekt, tak je to samé jako u té elektrostatické interakce. Jo. Tam je statika, jenom jsou jakoby virtuální ty gravitony. Můžu to teda doplnit? Tam se jedná o to, vlastně to je ten základní problém, na který jsem už často narážel, že je otázka, aby jsme nemíchali jabka s hruškama. To znamená, že gravitace nemusí být interakce, ale je to vlastně deformace prostoročasu. Daný, jak tady se ptal kolega, vlastně to bychom si mohli říct, a tady kolega Křížek mi to potvrdí, že by Einsteinovy rovnice nebyly, byly by lineární, ale oni jsou nelineární, protože vlastně ten prostor, prostoročas, teda bych byl přesnej, je vlastně daný, že ve velkém měřítku, že Einsteinovýma rovnicema pro obecní relativity, který teda motoricky asi tady všichni znají. A pak jde o to, na co se často naráží, že jdeme do toho mikrosvěta a teďka si říkáme, no a je tam nějaká kvantová teorie gravitace? Je ten graviton? A to je vlastně neměřitelný, nemůžeme to experimentálně ověřit. Můžeme si tady dělat hypotézy, že graviton má spin 2, může mít i 0, ne, já si dělám teda srandu, jo. Rozumíte mi, jo, že jde o to zjistit, kdy vlastně platí jako, jakoby obecná teorie relativity, která platí i v tom velkém měřítku a vy jste vlastně v kvantových jako vlastností gravitonu najednou vyrobil, jak má vypadat velký třesk, ale ten byl řízený možná v 10 na minus, já nevím, minus 30. sekundy, tam jako třeba neplatili Einsteinovy rovnice obecné teorie relativity. To my nevíme, že tam je tak malej prostor, obrovská teplota při velkém třesku, že ta fyzika vysokoenergetická, nebo nemůžeme aproximovat, že tam, jo, a otázka je graviton, dá se změřit? Ano, gravitační vlny známe, ale graviton je hypotetická částice, kterou odvozujeme na základě kvantové mechaniky toho, že je dualita částice vlna, jo, že máme vlnění a tam je částice, ale ono to je, nemusí být. Jo, rozumíte mi, že jsou tři interakce a ty se odehrávají v prostoročasu. Jo? A když mám nějakou částici, která je hmotná, tak zakřiví prostor. Ale jakoby, když je Einsteinovy rovnice, těch je no, 10, no, to nebudeme rozvádět, jak vypadají, tak ty jsou nelineární. Z toho důvodu, že vlastně ta hmotnost ovlivňuje ten prostoročas a ten prostoročas tím, že se zakřivuje, tak zase ovlivňuje i vlastně ty částice, které v tom jsou. Takže já osobně jsem přesvědčen, teda ne, přesvědčen to nejsem, ale mám představu, že vesmír má ty tři interakce, nebo respektive fyzikální realita, má tři interakce a čtvrtá gravitace je dána prostoročasem a ne, že je nějakými kvantovými
procesy na nižší úrovni. Já to nevím, jo? Já to jenom, jako tady jsem měl ty dvě přednášky, kdy jsem to dával v plén jako otázka, jo, jestli je to jako vysvětlitelný, těch 10 záhad, tak ta 10. určitě je záhada, jestli je gravitační interakce dána nějakými částicemi. A to jako, ano, ta hypotéza, ta přednáška byla skvělá, já proti nic nemám, já se jenom ptám, proč já mám takovou jako skepsi k tomu gravitonu, jak měl kolega předřečník. Jo, já už skončím. No, jo, takže to je moje skepse. Můžete něco k tomu jako říct? Ne, to jsou současně vlastně střet dvou teorií, že jo? Obecné teorie relativity a kvantové mechaniky. A teď jde o to je spojit dohromady. Jo. Takže tenhle ten názor mi to spojuje dohromady tím způsobem, že já začínám od toho mikrosvěta a mám k dispozici obrovské množství gravitonu. A když je zaplním do toho prostoru, tak získám časoprostor. Dobře, ne, tak to mi stačí. Jo. Tak, já ho zaplňuju těma částicema. Ať si dělají, co chtějí potom. Takže děkujeme. Jsou zaplněný, ne? Vy je zaplňujete, nebo už tam nějak jsou? Ne, zaplňujete. Tahle ta úvaha je zaplňuje. Takže děkujeme panu přednášejícímu i všem diskutujícím a vězte, co všichni víte, že je velikonoční týden a budou Velikonoce, tak popřejme vzpomínku i těm, kteří umožnili datum Velikonoc počítat, zvláště panu Kláviovi a panu Gaussovi.